To má každej, že jo? Každej to nemá. Já jak pozoruju naši literární kritiku, tak mám pocit, že ideologii marxismu střídá nová ideologie, ideologie postmodernismu, a všude se hledá, co je postmodernismus. Já nevím, jo, teda co si vymyslel ten Vladimír Novotný. Já prostě jsem, jako nevím, co to je postmodernismus, a když on mě jako... Jo, já jsem tady byl, a teď ten, no, to bylo kdy, loni, to jsem tady byl kvůli té louce, to mně patří nějaká louka. Už mám zaknihovanou ten zbytek toho majetku, z tohohle by mě měli platit tedy nájem, oni to celý nedělají. Tak prostě jsem se dal dohromady s tím Vladimírem Novotným a on mě vzal do hospody, do korunní třídy, a tam prostě se jich pár sešlo, sice méně než on říkal, no, ale to je jedna, ten skromný. A teď prostě, a tam mě dal nějaký svůj samizdatový esej, kde prostě bylo, že já jsem postmodernista, já jsem z toho naprosto tedy jaksi vyplašen. Tak jsem přijel domů a já mám jednoho kamaráda, teda já vždycky prostě s literátama já přijdu do styku většinou jako se svýma pacientama. Antoni Bánek, je to anglický žid, to znamená, že je prostě kultivovaný, že jo? A je to jako dost extra, prostě je to dobrý kluk, no. Tak já jsem mu zavolal, pač on už se odstěhoval, on bydlí prostě mimo Essex úplně, že jo. A jsem se rozhodl, jestli víc je to postmodernismus. A on říkal, yes, it's a kind of fascism. Řekl, to snad není možný, že on je pochopitelně levé, jak tyhle lidi bývají. A pak jsem volal Angela Livingstone, to je slavistka na Essexské univerzitě, že jo, která tedy... A ptal jsem si, jestli je možný, aby někdo něco byl, aniž by o tom věděl, jo. A ona řekla, že jo. It happens very often, you know. Tak tedy tím jsem, tak jsem tedy přijal, že jsem, ale já vůbec nevím, co to má být, pač toho Novotnýho jsem to nepopofil. Já jsem z toho pochopil, že jaksi v postmodernismu mizí rozdíl mezi vysokou a tedy populární literaturou, a se mi výborně hodí do krámu, protože mě vydává ten železný. Já se nemusím jako nějak stydět, že prostě já jsem takový teda přesně highbrow, že vydávám u stejného nakladatele, který vydává tedy Večery pod lampou. Takže to je dobře. A jinak teda nevím, co je ten postmodernismus. No tak další otázka.